Ahoj, děti. Stranu 14 nadepsanou B3 zakončíme třetím cvičením. Tak přečtěte si, prosím, zadání. Přečtím graficky znázorní a úlohu vyřeš. Tak já si budu očkrtávat postupně, co jsem už splnil. Takže nejdřív půjdu na přečtení, přečtení zadání slovní úlohy. Pavel napsal devět slov. Kuba jich napsal o šest více. Kolik slov napsal Kuba? A pozor, máme tady otázku. No, ve slovní úloze je vždycky nějaká otázka, takže si ji potrhneme, abychom ji mohli potom použít k odpovědi. Takže já si tady očkrtnu, že jsem si přečetl. Teďka graficky znázorní, no to znamená ještě doplnit i tohleto. Takže Pavel, co Pavel? Dupsi pro informaci. Pavel napsal devět slov, takže to stačí napsat devět. No a graficky znázorní, tak fajn. Dobře, na číselné ose označím devítku, zapíši devítku a Vyznačím čáru 0 až 9. To máme teh 9. Bezvadný. Jedeme dál. Kuba. Jich napsal pozor o 6 více, takže nejenom 6. Tohle je něco jiného. O 6 více. To znamená o 6 že měl stejně jako Pavel. Ale více musím přidávat, pohybují se doprava o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest více. Kolik pak to je? Takže já si to tady zase graf, graficky znázorním. O šest více. Tak a kolik pak to je? Vypočítáme. Příkladem 9, to je to stejně. O více znamená, že budu přičítat plus a o šestvíčce přičítám šest. Tak, kdo to vyz paměti? Že ne všichni, že si pomůžeme, tak dobře, tak si pomůžeme: 9 plus 6 a pomůžeme si rozkladem přes desítku. Takže tady k devítce a do deseti, když tu šestku rozložím, mi chybí jedna a za desítkou mám ještě pět. A to už vidíte a víte, že 9 plus 1 plus 5 rovná se 15. Takže 9 plus 6 rovná se 15 a já si to sem mohu napsat. A teď je čas, na odpověď. Ale to se musím vrátit k otázce. Kolik slov napsal Kuba? Kuba napsal 15 slov. Hm? Máme tady i nápovědu. Bezvadný. Takže použiju nápovědu na začátku odpovědi. Čili věty. Velké K. On je, on je tady jméno. Takže Kuba. Ků. Ba, to máme první slovo, napsal. Na. l napsal, napsal. kolikže je patnáct slov. S, L, O, co tam je na konci? Jo, V, slovo, slov a na konci věty tečka. Bezvadný. Tak. A teď už mě nezbývá jenom, jo, graficky jsem znázornil, úlohu jsem vyřešil, to znamenalo zapsat příklad a zapsat ještě řešení, čili odpověď. No a teď se podíváme na to řešení tady. Dobře, devět, tady napsali slov, já jsem napsal jenom devět. Asi by tady stačilo jenom 9. O 6 více. 9 plus 6 rovná se 15. To jsme si tady pomohli rozkladem a Kuba napsal 15 slov. Nikde není žádná čárka, žádný háček a na konci věty tečku mám. Jo, a tady jsem to znázornil taky tak. Fajn, takže teďka jsme to udělali společně. No, a teď to uděláte pěkně do sešitu úplně samostatně.